tak pro mě osobně hodně velké a i nám to pomůže dál vlastně a doufám, že nás to nakopne tady to vítězství a ukázali jsme zase to baníkovské srdíčko, co mám. Jo, tak já jsem si tentokrát řekl, že si trochu počkám u toho rohu a naštěstí se to ke mně odrazilo a já jsem si to zpracoval a pak jsem to nějak trefil. No. Jsem rád, že to spadlo do branky. Když převedeme stejný výkon nějaký jak dneska, tak já si myslím, že to budou 3 body. Jsme dobře kondičně připraveni, takže sil nám to určitě vzalo, ale zregenerujeme a jdeme dál. Z těch posledních zápasů asi mají právo být trošku naštvaní, ale jo, jak pak jsme zase, nebo pak nám zase fandili a zase to bylo zpátky, no a to se mi hrozně líbilo.